předat slovo panu Josefu Kadleci, který vás seznámí s rekrutmentem na sociálních sítích, zejména na LinkedIn, ale určitě zmíní i to ostatní. Malý technický problém, abychom rozpudili klikátko pro vás. Tak, vyřešeno, dobře, takže předávám slovo. Představte si svět, kde vy jako rekruteři, HR manažeři, možná podnikatelé, byste najednou mohli kontaktovat pětkrát více kandidátů, mít na ně okamžitou odpověď, vědět na ně aktuální informace prakticky hned a nakonec na ně získat i skutečně upřímné reference. Dámy a pánové, přestaňte si tento svět představovat, protože tenhle svět už tady je. A je to svět náborů zaměstnanců pomocí sociálních sítí. Moje jméno je Josef Kadlec. Díky za příležitost, že tady můžu být. Děkuji speciálně APPS. A pro ty, co mě už znáte, někteří tady jsou, víte, že to, co dělám, a respektive i to, co vám tady budu povídat, je těsně spjato s mým profilem. Vystudoval jsem fakultu jadernou fyzikálně inženýrskou, takže rozhodně jsem nikdy neplánoval se realizovat v oblasti jako je HR. A poté jsem nastoupil jako software inženýr pro mezinárodní korporaci a to byl vlastně ten první moment, kdy jsem se toho HR dotknul, protože jsem do této korporace byl nahajrovaný přes jednu personální agenturu. A musím říct, že v té době ten proces se mi nějak extra nelíbil. Dám příklad o tom, vlastně, do které společnosti se hlásím, jsem se dozvěděl až na konci pohovoru v té personální agentuře, což si myslím z dnešního pohledu, třeba speciálně v tom IT, je absolutně nepředstavitelný. A to byl také důvod, proč zhruba rok na to práce pro tu korporaci jsem založil vlastní IT personální agenturu ze začátku, dejme tomu jako boční práci vedle práce v té korporaci. A jedna z věcí, kterou jsem zavedl, bylo právě to, že jsem neskrýval jméno té cílové společnosti, kam ty cíloví uchazeči se vlastně hlásili přes moje stránky. A těch věcí samozřejmě bylo víc, mělo to pak nějaký vývoj, ono to fungovalo. Prostě jsem predikoval, že pokud těm kandidátům nabídnou nějakou další přidanou hodnotu, tak mě nebudou obcházet. Evidentně to fungovalo. Aktuálně jsem spíše známý jako autor nezávislé knihy o tom, jak nabírat lidi přes LinkedIn, People as Merchandise, Crack the Code to LinkedIn Recruitment. A vlastně tato kniha vyšla před pár měsíci, byla doporučena lidmi, jak dejme tomu z hlediska
jak dejme tomu z podnikání, například Barbara Corcoran, americká miliardářka, kterou možná znáte z pořadu The Shark Tank, a Vladimír Kovář, ředitel Unicornu, ale samozřejmě spousta lidí z HR branže, pravděpodobně některé z nich budete znát. Aktuálně tedy se zabývám těmito aktivitami. Vlastně jsem, můj vývoj byl takový, kdy jsem byl kandidát nabraný přes personální agenturu, stal jsem se personální agenturou a teď jsou personální agentury a korporace, společnosti mými klienty a pomáhám jim, jak zlepšovat a zefektivňovat a vlastně rekrutment přes sociální sítě, speciálně tedy LinkedIn. Řekneme si, proč právě LinkedIn. Takže o čem ten nábor přes ty sociální sítě vlastně je? Máme tady spoustu sítí, máme tady Facebook, máme LinkedIn, máme Google+, máme Pinterest, Instagram. Kterou vlastně tu síť bych já jako rekruter měl používat a proč? A musíme jít ještě trochu dál, proč vlastně bychom měli nějaké sociální sítě používat, tak se můžeme třeba obejít bez nich, že? Ale proč bychom je měli používat? Důležité je si říct, že v dnešní době, zvláště v těch, dejme tomu, vysoce kompetitivních oborech, jako je IT, ale dneska už to není zdaleka jenom IT, jde to níž i na ty nižší pozice, prostě ty rekruteři musí jít přímo za těmi kandidáty. Pasivní inzerce, zvláště v těchto oborech, už prostě není dostačující a ty kandidáti jsou vůči ní imunní a prakticky se na ní často ani nedostanou. Takže o čem se my tady bavíme, je hlavně práce s takzvanými pasivními kandidáty. Pasivní kandidát je prostě ten, který sedí v té práci, vyloženě práci nehledá, ale může být otevřený pracovní nabídkám. Někdo víc, někdo míň. A na tyhle kandidáty my se zaměřujeme. Proč? Protože těchto kandidátů je 80% oproti těm 20% aktivních, kteří skutečně jdou na ty jobsy, jdou na ten monster a tu práci si aktivně hledají. A proč se tady budeme bavit o LinkedInu? Vezměme si, že třeba i ten Google, který dostává denně 10 000 CVček jen tak automaticky, že u něj chtějí lidi pracovat. I on musí využívat aktivně sociální sítě, velmi aktivně, aby nabral další lidi, které potřebuje. A zrovna právě Google třeba využívá hojně LinkedIn. A je to z mnoha důvodů. LinkedIn má 230 milionů uživatelů. Vezmeme si, že každou sekundu se na LinkedIn zaregistrují 2 noví uživatelé. V České republice, co jsem se díval, je těch uživatelů zhruba 500 000. Na LinkedInu najdete samozřejmě kvalifikovanou pracovní sílu, dejme tomu IT pracovníci jsou tam prakticky v dnešní době už prakticky všichni, a manažeři, samozřejmost, ale od té doby, co je LinkedIn i v lokálních jazycích, včetně češtiny, tak ta penetrace i na ty nižší pozice, na ty nižší pracovní zařazení je na tom LinkedInu čím dál vyšší a prakticky dneska už tam najdeme řidiče tramvají, řidiče metra a tak dále. Takže z tohohle pohledu nemyslete si, že už je to nástroj, který by byl prostě jenom pro nějaký executive search, je to skutečně pro široký nábor. Já když jsem s tím LinkedInem začínal, pravděpodobně jsem byl jeden z prvních, možná úplně první LinkedIn rekruter v České republice, protože v té době jsem prakticky znal všechny ostatní rekrutery, pokud tam někteří byli, ale já jsem hlavně znal i tu moji cílovou skupinu. To byli samozřejmě IT pracovníci a v té době jsem na tom LinkedInu znal všechny, takže jsem vlastně brzo narazil na to tvrdý dno a musel jsem čekat, až se tam další ITáci zaregistrují. Samozřejmě tohle pak vystřelilo vzhůru a šlo to exponenciálně. Takže řekli jsme si, že LinkedIn, super databáze, super nástroj, ale co je pro nás ta konkurenční výhoda? Je pro nás konkurenční výhoda to, že ten LinkedIn můžeme používat? Pokud já nabírám ve stejné oblasti nebo ty samé kandidáty, jako vy, oba k tomu LinkedInu máme přístup, tak kde je ta konkurenční výhoda? Ta konkurenční výhoda jste vy
a vlastně to, jak s tím LinkedInem umíte zacházet. Když si představíte, že budete v knihovně, obrovská knihovna nebo archiv, a budete hledat nějakou knížku, tak to, že jsou dva lidi a mají přístup k knihovně, jim nezaručuje, že tu knížku rychle najdou. Zaručuje jim to, že tu knížku umí najít. Problém je, že my všichni tady umíme zadat něco do LinkedInu a vždycky dostaneme nějaké výsledky. Získat výsledky na LinkedInu přece není problém. Problém je, že většina lidí, kteří, dejme tomu, začínají s LinkedInem nebo o tom tak jakoby nepřemýšlí, když to řeknu, tak zadávají pouze jednoduché výrazy, jednoduchá hledání, získají nějaký kandidáty, dejme tomu, získají 100 výsledků, z toho kontaktují 30 a jsou s tím spokojení. No jo, jenže problém je, že tohle vlastně dělají všichni. A všichni se perou o, jak tady Martin říkal, s tím ledovcem, všichni se perou jenom o tu špičku nahoře, o nějakých, v tomhle případě je to nějakých 20-30% možných uchazečů. A vlastně všichni se perou o těch 20-30%, konkurují si navzájem, kontaktují pořád vlastně ty samý lidi. A ty lidi, kteří jsou vlastně bombardováni vašimi zprávami, jsou pak nakonec k tomu taky imunní. Ale je tady další skupina nějakých 70-80% lidí, kteří jsou vlastně pro vás skryti, nebo pro tyhle lidi, co zadávají ty základní výrazy, co jsem popisoval. A o ty nám jde, na ty my se chceme dostat. Abych vám řekl více prakticky, tahle přednáška, prezentace bude hodně praktická. Vidíme, představme si takovýhle profil. Člověk vyplnil na LinkedInu prakticky jenom nějakou svou základní pozici, vyplnil, kde pracuje, vyplnil svoji univerzitu. Pokud vy budete hledat, dostanete pozici, hledáte business analyst, hledáte třeba financial business analyst, nebo hledáte analytika, který má zkušenosti s SQL, přirozeně ten rekruter tam napíše SQL, nebo napíše tam financial, nebo něco podobného. Když tohle udělá, tak automaticky tenhle člověk je vlastně z toho jeho hledání vyřazený. A pokud ten člověk si to ten rekruter si to neuvědomí, tak se vlastně k němu nikdy nedostane. To, že ten člověk si tam nic nenapsal, z něj nedělá špatného kandidáta. Takže je potřeba si uvědomit, že vlastně ty LinkedIn uživatelé si nemusí na tom LinkedInu, nebo neuvádějí na tom LinkedInu všechny dovednosti a odbornosti, tak jak my bychom čekali, když dostaneme tu propozici na stůl. Další záležitostí je například tenhle příklad. A my víme, PM, ten člověk je pravděpodobně project manager. Ale kdo z vás, když dostane na stůl propozici potřebu na project manager, si zadá do LinkedInu skutečně PM? Z tohohle plyne, že uživatelé na LinkedInu si můžou ty své odbornosti, pozice a tak podobně vlastně vyjadřovat v mnoha různých tvarech, které bychom možná třeba my ani nečekali. Zase, pokud si vyřadíte tohle kandidáta z hledání, může to být zase ten kandidát, zrovna ten, který ho hledáte. Takže moje pravidlo zní, nehodnoťte kandidáty podle jejich LinkedIn profilů. Musíme si uvědomit, že ne každý LinkedIn uživatel se registruje do LinkedInu proto, že hledá práci. My si vlastně musíme uvědomit, proč ten člověk, proč vůbec průměrný člověk na LinkedInu se zaregistruje do LinkedInu, proč ho používá a proč by vyplňoval svůj LinkedIn profil, jako vyplní svoje CV. Ten člověk třeba dostal jenom pozvánku od někoho, chtěl si to rychle vyplnit, něco tam rychle načmáral, hotovo. To z něj nedělá špatného kandidáta. Navíc, pokud je to pasivní kandidát, tak ten pasivní kandidát nepřemýšlí, že teď jakoby hledám práci. Když nehledám práci, tak proč bych si vyplňoval LinkedIn profil tak důkladně jako svoje CVčko. Takže my vlastně nehledáme ani ty lidi, kteří jsou jednoduše nalizitelní. Samozřejmě, ty můžeme projet taky. Ale ani ty, co vlastně si vyplnili ten profil nějak kompletně. Další pravidlo, dejme tomu druhý takový nejdůležitější pravidlo, už jsem ho trochu zmínil, že
každým vaším hledáním vy nejen, že v těch výsledcích hledání ty svý relevantní kandidáty budete mít, ale zároveň vždycky budou nějaký mimo to vaše hledání. A vy si vlastně tenhle fakt musíte uvědomit. A nejenom si ho uvědomit, ale vy musíte být schopný znát tu metodologii, znát, vědět trochu jak na to, jak se k těm kandidátům mimo to hledání dostat. Na druhou stranu, pokud děláte nějaké hledání a v těch výsledcích, v tom LinkedInu, máte pouze kandidáty, kteří jsou relevantní, máte tam skutečně málo těch takzvaných false positives, což jsou kandidáti, kteří, dejme tomu, splňují ty klíčové slova, ale nejsou to lidi, který byste hledali. Dám příklad, hledáte Linux inženýra, napíšete tam Linux inženýr, ale samozřejmě vám tam třeba vyjedou i rekruteři, kteří mají na profilu napsáno hledám Linux inženýry. A pokud tam tyhle false positives, tyhle kandidáty nemáte, tak je pravděpodobnost, že těch kandidátů mimo to vaše hledání bude velký počet, protože byste vlastně zřejmě hodně specifikovali to svoje hledání, takže se dá předpokládat, že hodně těch dalších relevantních kandidátů bude vlastně ještě mimo výsledky toho vašeho hledání. Dáme si zase konkrétní příklad. Hledáme zaměstnance z velké auditorské čtyřky firem KPMG, PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young a Deloitte. A pro ty z vás, co znají, ještě se zeptám, je tady někdo, kdo nemá LinkedIn profil? Upřímně. Moc vás není, super. Druhá otázka, když tady teda všichni máte LinkedIn profily, a zřejmě to k nějakým podobným účelům jako recruitment třeba používáte, kdo z vás zná boolean operátory, to znamená, kdo z vás by napsal příkaz s těmihle or, and, závorky, uvozovky? Super. Takže pokud bychom hledali zaměstnance z těchto čtyř společností, nejjednodušší by byl zápis asi v této formě, který bychom dali do toho políčka společnost a zaškrtli si tam, že chceme pouze lidi, kteří tam aktuálně pracují. No jo, jenže co, když vám řeknu, že ta společnost každá jde zapsat několika dalšími možnými způsoby plus a ty lidi dělají, jak vidíte vpravo jsou, je počet uživatelů, kteří používají jednu z těch verzí. Dělají chyby. Takže vidíme, že PricewaterhouseCoopers má prakticky dvě základní možnosti zápisu, zkrátkou PwC nebo PricewaterhouseCoopers. Ale vidíme, že i ty další skupiny, kde PricewaterhouseCoopers je napsáno s mezerami, jsou početní 30 000 lidí celosvětově. Jenom Pricewaterhouse, což nezahrnuje ty lidi nad tím, 25 000. Ale vidíme na dalších, dejme tomu příkladech, kde jsou chyby, tam napsáno pro ty z vás, co to třeba nezaznamenali, Pricewaterhouse s A místo s O. Možná si říkáte, chtěl bych já vůbec takového zaměstnance, který ani nedokáže napsat pořádně název své firmy, své společnosti, kterou reprezentuje. Na druhou stranu, jak říkám, nehodnoťte ty kandidáty podle těch profilů. Ten důvod, proč na tom LinkedInu jsou, může být různý. A já osobně bych vlastně těm překlepům a tomuhle vůbec nepřikládal žádnou váhu. Naopak, vemte si, že pokud vy si tohle uvědomíte, hledáte pro nějakou společnost a najdete kandidáty, kteří třeba udali v té vaší oblasti, kteří udali překlep, prakticky jiný rekruter to normálně neudělá. Tyhle kandidáty máte čistě pro sebe. Nikdo je pravděpodobně ještě předtím nekontaktoval. Vidíme u Deloitte, firmy Deloitte podobně, možná ani sami, když píšete a někoho hledáte, sami třeba nevíte, jestli Deloitte má dvě TL nebo dvě L. Pokud si tohle uvědomíme, můžeme ten příkaz, který dáváme do toho LinkedInu, upravit asi v tomhle duchu. Je to ten druhý příkaz tučně. Nejsou tam vyjmenovaný úplně všechny ty výrazy, protože samozřejmě některý jsou obsažený v těch jiných, takže není potřeba to úplně kopírovat. Vidíme tam i, že zatímco v tom prvním případě jsme našli v Čechách nějakých 1600 výsledků, v tom druhém případě už je to 2238 výsledků, takže vidíme, že jsme vlastně odhalili, anglicky se to nazývá hidden talent pool, dejme tomu skryté kandidáty, že jsme jich odhalili skutečně velké množství.
to druhé číslo je, to jsou výsledky celosvětové, pokud si tam teda nedáte filtr na pouze Českou republiku, ale anywhere v celém světě. Podobně byste postupovali vlastně i dejme tomu v tom políčku pozice. Filtrujeme lidi na určitou pozici, takovej Evergreen software tester, každá IT společnost, co hledá ITáky, určitě nějaký testy hledá. Je potřeba si uvědomit zase, že ten software tester může být vyjádřen mnoha způsoby, každá společnost to může mít trochu jinak. A například vidíte ten poslední příklad Verification Engineer, takhle to má třeba ta jedna společnost, co vím, v Čechách. Pokud vlastně vy tohle najdete, uvědomíte, zadáte si to tam, zase si rozšíříte ten pool těch svých relevantních kandidátů o ty, kteří jsou třeba méně kontaktování konkurencí a můžou být vlastně exkluzivně pro vás. To, co vidíte úplně na konci, takový ty minus recruitment, minus recruiting a tak dále, tímhle vlastně příkazem si můžete z těch výsledků odfiltrovat, nechci říct všechny, ale tady v tom případě většinu HR pracovníků, rekruterů a tak podobně. Tohle se vám hodí samozřejmě, ať už pro přehlednost, ale za druhý, to je trochu nad rámec téhle prezentace, ale vlastně LinkedIn nám staví do cesty různé překážky, které my musíme překonávat. Jednou z nich je, že vy normálně se základním účtem vidíte pouze 100 výsledků v LinkedInu. Takže vlastně chcete, aby těch 100 výsledků bylo skutečně těch relevantních kandidátů a viděli jste jich co nejvíc. Potom samozřejmě například v knize nebo v mých školeních ukazuju metody, jak se dostat úplně na všechny ty kandidáty, když vám LinkedIn najde 500 kandidátů, aby byste chtěli skutečně vidět všechny, jak se dostat prostě za tu hranici té stovky. Bez toho, aniž byste si kupovali placený profil, to je potřeba říct. Pro LinkedIn nepracuju, ani s ním nejsem nějak obchodně svázaný, ale to možná ještě bude jasnější z dalších příkladů. Takže vidíme ještě tady nějaký další příklad, nějaký další pozic, software engineer, může být zapsaný jako software engineer, software developer, coder, ale jak jsem říkal, od té doby, co je LinkedIn zároveň v češtině, tak můžeme používat normálně i české termíny. Jsou lidi, kteří třeba ten anglický profil ani pořádně nemají, třeba neumí anglicky, vyplní si ho pouze česky. Takže dneska už najdete spoustu uživatelů, kteří tam mají napsáno český programátor, projekt manažer, skutečně český obchodník a tak podobně. Možná si říkáte, dobrý, no, tak takovýhle příkazy to může být teda pěkně dlouhý. Kolik vlastně můžu já zadat znaků do těch políček v tom LinkedInu? Jak jsem říkal, LinkedIn trochu nás drží na úzdě, respektive s každým updatem, s každým tím, co vy vidíte, že se vám změnil interface, tak LinkedIn vždycky ořízne i nějakou funkcionalitu. Když si představíme, tak před několika lety jste normálně i třeba u spojení třetího stupně viděli celý jména LinkedIn uživatelů. Dneska už to není. Ale ty změny jsou často takový menší, který pokud ten LinkedIn skutečně denně nepoužíváte, tak ho nepostřehnete. Jeden z nich je například to, že aktuálně lze s neplaceným účtem do toho políčka napsat v úvozovkách pouze 1000 znaků. U toho placeného účtu je to až 3000 znaků. U nás říkáte teda jako na co 1000 znaků, jako to nemůžu nikdy takový příkaz napsat. Tady vidíme jeden z příkladů, kterým, kdybyste si tohle dali do té kolonky school, škola, tak byste vlastně získali všechny kandidáty, kteří si na svém profilu uvedli, že studovali jednu z ekonomických fakult nebo univerzit v Praze. To se vám může hodit, za prvý, když hledáte samozřejmě lidi s tímhle konkrétním profilem, ale může se vám to i hodit, pokud třeba cílíte na určitou lokalitu. Není v LinkedInu úplně vždycky jednoduchý cílit na konkrétní města. Říkali jsme si, že jsou tady nějaké skryté talenty, nějaký ty takzvaný hidden talent pools, které my chceme odkrývat a to by měla být vlastně ta naše konkurenční výhoda. Jedním z takových příkladů je takzvané implicitní vyhledávání. Představte si, vy, když dostanete na svou propozici
máte najít Java Software Engineera. Co uděláte jako první? Napíšete do klíčových slov pravděpodobně slovo Java a do políčka title Software Engineer, pokud myslíte dál, tak tam třeba napíšete i programátor, developer. Dobrý, ale co když jsou na LinkedInu uživatelé, kteří jsou Java developeri a nemají explicitně na tom svém profilu to slovo Java napsáno. Tenhle příklad, možná si říkáte, dobrý, tak ty jsi ajťák, ty tomu rozumíš, tobě ty výrazy něco říkají. Prakticky jsou to zkratky různých knihoven, frameworků. Java je vlastně, sice to zní jakoby konkrétní výraz nebo konkrétní termín, ale je to prakticky pořád ještě dost obecný. Takže to dejme tomu rozepsat nějakým takovýmhle způsobem. Hned vám řeknu, pokud nevíte třeba, jak se k tomuhle dostat, jak se k tomu můžete dostat. Ale jenom abych upozornil, když zadáme teda tenhle příkaz, vidíme, že říkáme teda LinkedIn, najdi mi uživatele, kteří mají na profilu jednu z těchto výrazů, ale nemají na tom profilu slovo Java. To znamená, že dostanu kompletně odlišný set kandidátů, než ten rekruter, který tam zadá cokoliv a slovo, klíčové slovo Java. Dostanu úplně jiné lidi. Čímž vlastně zase odemykám ty skryté talenty a dá se předpokládat, že tyhle kandidáty kontaktuje méně lidí. Jak se ale teda dostat k téhle terminologii, k těmhle klíčovým slovům, když třeba tomu IT pořádně nerozumím? Pomůže vám zase LinkedIn. Jedna z metod je použít takzvané skills, když si dáte linkedin.com/skills. To je vlastně stránka, kde tady v tom případě jsem vám tam zadal to slovo Java a vidíte, že po levé straně vám vyjedou ta klíčová slova, která jsou vlastně relevantní nebo která jsou příbuzná jakoby tady v tom případě té dovednosti, v tomhle případě Javě. Takže vlastně LinkedIn vám pomůže s tím tyhle klíčové slova odhalit a vy hned můžete použít. To byly další metody, použít Google, Wikipedii a tak dále. Abych vám dal ještě další nějaký příklad toho, jak odkrývat ty skryté talenty, takzvané semantické jazykové vyhledávání. Je potřeba si uvědomit, že na rozdíl od Google, LinkedIn nepodporuje jakoby doplňování. Vy nemůžete napsat manage s hvězdičkou s tím, že budete předpokládat, že by vám to LinkedIn doplnil na management, managerial, manager a tak dále. Vy vlastně musíte vypsat všechny ty konkrétní termíny. Takže v tomhle případě hledáme někoho spojeného s financema, s bankou, s bankovnictvím, účetní, kontroler a tak dále. A zároveň vidíme, tady je trochu jiný zápis, jak jsme viděli v tom příkladu s tím, když jsme vyřazovali ty rekrutery s těma mínuskama, minus recruiter, minus staffing, minus HR, tak tohle je jiný vlastně příkaz, jak tohle zapsat. A je to s tím not, závorka, a potom vlastně je tam ten or statement, kterým vlastně říkáme LinkedInu, LinkedIne, vyřaď nám všechny kandidáty, kteří zmiňují na svém profilu, že jsou director, vice, ředitel, manager, manažer, VP, lead nebo executive, čímž předpokládáme, že vlastně dostaneme výsledky, kde budou pouze dejme tomu regulární zaměstnanci, junior zaměstnanci, nebudou tam ředitele, nezajímají nás třeba v tomhle případě ředitele. Zase vyřadíme si je z těch výsledků, budeme mít ty výsledky konkrétnější, dostaneme se lépe do toho limitu těch 100 zobrazení. A co se týče těch klíčových slov, tak vidíte, že je skutečně potřeba napsat bank, banka, bankovní, vyjmenovat všechna synonyma a příbuzné tvary. Jak jsme říkali, že lidi dělají chyby ve společnostech, lidi dělají chyby i v těch názvů pozic, takže tady je příklad software engineer s třema E, software engineer s jedním E, software engineer s dvěma N. Vlevo vidíme, že pokud jsem zadal tenhle příkaz, našlo mi to skoro 2000 výsledků. A vidíme, že to asi nebudou lidi negramotní, jsou tam lidi z Motorola, jsou tam lidi z Cisco Systems. Takže jak vidíme, skutečně nehodnoťme ty kandidáty podle toho, co si tam napsali. Naopak, berme to jako svou výhodu. Pokud najdeme tyhle kandidáty, je pravděpodobný, že je zkontaktujeme jenom my. Jaký další chyby dělají lidi, nebo ta nejčetnější
ty nejčetnější názvy pozic jsou manager bez A, assistant s jednoduchým S a tak dále, accountant, researcher, recruitment, marketing a tak podobně. Jak tohle zautomatizovat? To je jedna z věcí, ze kterou se vlastně obecně teď zabývám. My rekruteři používáme LinkedIn, používáme ho denně, používáme ho hodně. A někdy bychom teda rádi si trochu ulehčili práci a třeba něco automatizovali. Samozřejmě, aby to nebylo na úkor výsledků. Jednou, dejme tomu automatizaci, kterou nám poskytuje i přímo sám LinkedIn, je takzvaný LinkedIn Safe Search Alert. Zeptám se, kdo z vás to používá? Super, Tomáš, jedinej. Tímhle, viděli jste, že vlastně ty příkazy často můžou být relativně složitý. Možná někdo ve vašem týmu vytvoří nějaký příkaz. Doporučil bych třeba, abyste se ho sdíleli mezi sebou. Někdo vymyslí nějaký dobrý příkaz na hledání třeba bankovních úředníků v Brně, tak si ho nasdílíte. Můžete si ho samozřejmě uložit, doporučuji třeba do Notepadu, nedoporučuji používat fontový editory jako Word a podobně, protože tam se vám zkazí ty uvozovky a ty mínuska, vlastně, když to pak někdo překopíruje, tak vám to nebude fungovat. Každopádně jedna z věcí, kterou můžete udělat i hned na tom LinkedInu, je, vy si provedete svoje hledání, uvidíte výsledky a v pravém hodním rohu uvidíte Save Search, uložit hledání. Na to, když kliknete, tak vlastně si můžete uložit to svoje aktuální hledání a má to tu super výhodu, že pokud vy v pondělí někoho hledáte, uložíte si to hledání a pak vlastně na tu samou pozici třeba někoho budete hledat až za týden. Ale pokud se v tom hledání objeví druhý den někdo, kdo odpovídá tomu hledání, tak vám přijde e-mail, hele, tady prostě Karel je bankovní úředník Brně od dneška, říkám ti o něm. Co nám tady vlastně jakoby LinkedIn dává zase za překážku, je to, že s tím základním účtem si můžeme uložit pouze 3 ty hledání a ty alerty, ty upomínky nám posílá na týdenní bázi. Když si zaplatíte některý z těch placených účtů, tak se dostanete až na 15 uložených hledání s tím, že ty upomínky budete dostávat denně. Jak vypadá ta upomínka, je například vidět tady dole, kde přišel výpis, hele, je tady 5 nových lidí, kteří odpovídají, nebo tady 10 nových lidí, kteří odpovídají tvému hledání na Linuxové testery v Pekingu. Samozřejmě těch forem, jak automatizovat, ale už jsou to formy většinou mimo LinkedIn, musíte používat nějaký jiný nástroje, je víc. Dobře, tak teď jsme se zabývali tím, vlastně jak ty kandidáty hledat. Byl to takový, dejme tomu, krátký vstup do toho, aby jsme si uvědomili. Jak vidíte, je to hodně o tom přemýšlení. Není to, ten LinkedIn je samozřejmě nástroj. A jak já říkám, LinkedIn nemá mozek, musíte použít svůj vlastní. LinkedIn je prostě obrovská hloupá databáze, která vám nedokáže ani třeba tu relevanci. Ten LinkedIn neví, který kandidáty chcete. Vy to vlastně musíte ovlivnit tím hledáním. LinkedIn je prostě pouze kůň, vy jste žokej. Takže teď jsme se zabývali tím, jak ty kandidáty najít. Dobře, našli jsme je, máme nějaký půl kandidátů, který bychom chtěli kontaktovat. A to je vlastně ta druhá hlavní část, kontaktování kandidátů. Kde se vlastně zase potýkáme s nějakými problémy, které nám LinkedIn dává. A jedním z těch problémů je, že vlastně nevidíme všechny profily. Záleží samozřejmě, kdo jak máte rozvinutou tu svoji síť. Ale normálně profily ve 3. stupni, což je vlastně příklad toho prvního obrázku, anebo profily mimo síť, kdy vás vlastně s tím člověkem nespojuje nikdo a prakticky nevidíte. Já třeba v té knižce uvádím asi 4 možné triky, jak se vlastně přes tohle dostat. Abyste si dneska tady něco odnesli, je tady ten asi nejjednodušší trik, který funguje už léta a zatím není opravený, posílal jsem tu knížku ředitele LinkedInu, pořád to není opravený. Abyste si tady něco teda odnesli, tady je trik, jak to udělat. Každý uživatel na LinkedInu, i když si otevřete, i když ten profil je skrytej,
tak každý ten uživatel na tom LinkedInu má svoje unikátní ID. To ID najdete nahoře ve stavovém řádku v browseru, ID se rovná nějaký číslo. To je ID, který unikátně reprezentuje toho konkrétního člověka. Když vy si vezmete tenhle odkaz, co tady vidíte, a nahradíte tím ID to zelený čísílko, dáte Enter, uvidíte to, co vidíte tady na tom prvním příkladu. Viděli jsme, že tady jsme u té Bettiny, neviděli její příjmení, neviděli jsme její profil. Tady už vidíme, že příjmení Bettiny je Real. A vidíme, že můžeme tomuto LinkedIn uživateli hned poslat i pozvánku, což vlastně v tomhle případě normálně vůbec nemůžeme. Takže nejenom, že postupně odkryjeme jméno a nakonec i profil, ale rovnou mu můžeme poslat i pozvánku, což normálně můžeme pouze uživatelům v druhém stupni. Takže když kliknete na její teď, buď vy můžete teda poslat pozvánku, ale zatím třeba nemusíte, chcete vidět její profil nejdřív, kliknete na její jméno a zobrazí si vám to, co je napravo. A vidíte, že i když je v pravém horním rohu napsáno 3 RD, jakoby teda třetí stupeň, české tam myslím napsáno skutečně třetí stupeň nebo něco takového, vidíte celý její profil, který můžete samozřejmě se podívat, co ona dělá, následně zkontaktovat třeba pozvánku, to už záleží, to už jakoby dál trochu složitější samozřejmě na strategii, kterou byste používali. Takže tenhle jednoduchý trik můžete prakticky okamžitě implementovat, pokud se k tomuhle dostanete, a můžete to i hned použít. To je z mojí strany asi tak nějak všechno. A vidíte, že ty praktiky, které jsem popisoval, jak jsem říkal, je to hodně o tom přemýšlení a ten LinkedIn je pouze nástroj. To přemýšlení nad tím vy vlastně můžete aplikovat i v jiných sociálních sítích. Samozřejmě ty jiné sociální sítě k tomu primárně, řeknu Facebook, Twitter, k tomu primárně úplně nejsou takhle jakoby stavěný. Ty vyhledávací možnosti jsou tam samozřejmě omezený. Lidi si tam třeba nepíšou věci, které bychom čekali na Facebook. Ty metody náboru na tom Facebooku jsou trochu, dejme tomu trochu z jiného úhlu. Jsou tam nástroje, které třeba sledují, co kdo píše a podle toho se determinuje, teda co ten člověk dělá. Nebo ten Facebook se třeba víc hodí samozřejmě na ty nižší pozice, kde ještě navíc je to hodně spojený s dneska skloňovaným employer brandingem, kdy my si vlastně musíme uvědomit, že na Facebook vy chodíte trávit, nebo obecně uživatelé Facebooku tam většinou chodí trávit čas. Přihlásí se tam, čtou si, co se tam kde píše a tak dále. Proto když je tam nějaký banner, tak to na ně působí, má to smysl. U LinkedInu je trochu jiná situace, sice je to 13. myslím, že aktuálně teda 14. nejnavštěvovanější stránka na internetu, ale ty lidi tam úplně jakoby ten, nepočítám rekrutery, ale ty lidi tam úplně ten čas trávit nechodí. Vy LinkedIn účet máte, ale reagujete na to většinou až, když vám něco přijde. Přijde vám zpráva, přijde vám invitation, tak ji akceptujete, nebo se podíváte na něčí profil, ale není to jako, že vyloženě byste si večer natáhli k televizi, otevřeli si LinkedIn a dívali se, co kdo píše. Samozřejmě LinkedIn dělá různé věci k tomu, aby se tak dělo. Používání různých updateů, zaved sekci takzvaný influencers, co jsou lidi, kteří píšou články, které vycházejí přímo na tom LinkedInu. Takže samozřejmě ten LinkedIn se snaží, aby se dostal do té pozice, ale zatím tam úplně není. Každopádně ty vyhledávací možnosti má asi nejlepší. Co se týče nějakých dalších informací k tomuhle, samozřejmě budu rád, že se mnou spojíte na LinkedInu. Čas chodí mi tam, dejme tomu, vydávám tam updaty různě i co se týče téhle oblasti, takže lze mě tam sledovat a vidět, co se děje. Stránky linra.cz, LinkedIn Recruitment Academy, kde nejenom, že si tam můžete koupit tu knížku, ale jsou tam i otevřené kurzy, i firemní kurzy, které vlastně rozebírají tohle, co jsem vám tady nastínil, tak hodně dohloubky. A nebo pak samozřejmě stránky knihy z hlediska globálního, protože ta knížka je samozřejmě je psaná anglicky, je psaná pro globální trh. Takže jo, tohle z mé strany všechno. Teď samozřejmě, jestli máte někdo nějaké dotazy. Yeah.
chtěl zeptat, jak vidíte budoucnost? Já mám všechno mikrofon, aby slyšeli všichni. Všichni mám Marty za dobrý den. Tak já bych se chtěl pozvat, jak vidíte vůbec budoucnost online recruitmentu, respektive i LinkedInu a případně nových sítí, které nám tady budou, co bude budoucnost? Často se mě na to ptají, co bude budoucnost, samozřejmě těžko úplně predikovat, každopádně, když vidíme nárůst vlastně i, dejme tomu, softwaru v této oblasti, jsou tady, dejme tomu, nový nástroje, který integrují všechny tyhle sítě dohromady. Takže vy vlastně hledáte třeba, vy máte ten nástroj, napíšete tam to jméno a vlastně vyjede vám, kde všude ten člověk je, na kterých sítích je. Takže dejme tomu, to jsou takový zlehčovací nástroje. Pak, co hodně podle mě bude trendem, budou jakoby oborově specifický sociální sítě, kdy já to říkám, že abyste byli efektivní rekruter, musíte se zaměřit na tu jednu oblast. Být jakoby obecný rekruter nebo headhunter, spíš takový ten člověk, který fakt jakoby jde za těma pasivníma kandidátama, tak je velmi těžký. Je velmi těžký samozřejmě obsáhnout obecně v terminologii všechny názvy pozic, znát ty firmy v tom regionu nebo znát ty kandidáty. Protože jak já říkám, abyste prostě byl úspěšný rekruter, tak musíte hlavně pro ty kandidáty být poradce. Jak chcete být poradce, když tomu oboru nerozumíte. Takže příkladem třeba té oborové sociální sítě, třeba GitHub, kde jsou přímo i té sociální síť zaměřená, dejme tomu, na developery, na softwarové vývojáře, kteří tam mají umístěný i přímo kód, který programujou. Takže ten rekruter přímo třeba v té společnosti, například Google, Silicon Valley, se podívá, hele, tak tady ten programátor programuje tímhle stylem, už naprogramoval tohle, dobrý. Prakticky v Americe bych řekl, že už pokud jste softwarový vývojář na téhle úrovni, že se pohybujete v Silicon Valley mezi těma dle společnostmi jako Google, prakticky vlastně i LinkedIn, což má velký vývojový tým, tak tohle už je prakticky nutnost a myslím si, že to postupně postoupí i sem. Takže nějaké další dotazy? Tak v tom případě z mé strany je to vše a přeju úspěšný lov.